Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. Moje jméno je Lukáš a společně se dneska podíváme na pár bot, který jsme si pro vás vybrali pro jaro 2022. Jdeme na to. Ačkoliv to tak nevypadá, tak mi věřte, že jaro se blíží, květen bude snad už lepší, nicméně dneska nějakých 6 stupňů, hodně vlhko, hodně vlezlo, takže to nevypadá, že točíme jarní boty, ale máme je tady před sebou. Takže na co se vlastně dneska podíváme? Podíváme se na 4 boty, které můžete u nás už evidovat dlouhodobě, a podíváme se na 4 boty, které jsme přidali během minulého roku, začátkem tohohle roku možná i, a který tady stojí za zmínku. Takže to není představení kompletně všech bot, který máme, ale je to takový výběr, takový průřez, abyste viděli, že od těch rodin například si můžete vybrat i nějaký jiný boty. Proč boty? Boty jsou samozřejmě velice důležitý, je to základní součást naší výbavy, naší výstroje, našeho vybavení, když chodíme někam ven, a troufám si říct, že určitě jedna z nejdůležitějších, protože když zvolíte špatně boty, tak to poznáte velice rychle a často už není cesty zpět, což není vůbec příjemný, pak se můžeme vrátit s různě poškozenýma, poničenýma nohama, nebo například už nemůžeme pokračovat, musíme se otočit a fakt už se rovnou vrátit zpátky, a to samozřejmě nikdo nechce. Začneme botou, která je za mě jednou z nejlepších bot, kterou jsem vůbec měl, sám je nosím, sám je mám, a jsou to samozřejmě Zephyry od společnosti Lova, verze konkrétně GTX a Mid, tedy ty středně vysoký kotníkový boty. Tyhle ty boty jsou takový bačkory, není to nic tvrdýho, není to Bčko, není to BCčko, není to nic podobného, není to tvrdá pohoda, kterou můžete kombinovat s nějakýma mačkama a takovýma věcma. Je to opravdu takovej obývák pro vaši nohu, taková bačkora, bude to Ačková obuv, ale za mě velice, velice dobrá. Pohodlí naprosto perfektní, odolnost za mě taky super, mám je, dejme tomu 2,5 roku, už to budou 3 roky, nahoru dojíčko vám, když tak dám recenzi po 2 letech, mimochodem všechny boty, které tady zpracováváme, které tady máme, tak už mají hotový videa, takže nahoře v ičku je budete mít, abyste se na ně mohli podívat, a nějaký jsou hodně starý, takže se nelekněte, ty videa vypadaly tenkrát trošku vtipně, ale jsem rád, že jsme se dostali až sem. Zpátky k věci. Pěkná bota, máme to vlastně podpořený Gore-Texem, máme to hezky vytažený až nahoru, takže tady máme krásnou vejšku, aby nám to podrželo i kotník. Jejich velká výhoda je i hmotnost, jsou opravdu lehký, 11-20 gramů, má 43, což je za mě opravdu super výkon. Taky se mi líbí, že tady je hydrofobní štípenka, ta má 1,3 až 1,5 mm, tedy základní materiál je kůže, což je paráda, dohromady potom s takovou kordurou, která je vlastně na těch místech, kde úplně nemusí být až tak kůže. Šněrování hezky takhle vedený, máme tady uzavřený oka, takže to vyhovuje tomu většinou, čemu potřebujeme. Zároveň 2x prošitý švy a opravdu moc pěkně udělaná podrážka. Tato podrážka od společnosti Lova je za mě taky už docela legendární, nebo dozvíte se o ní i něco vlastně v té recenzi, nicméně má projít takovou malou úpravu, která by měla ještě trošku zlepšit. Jsem zvědavý, kdy ty boty vlastně dorazí. Nicméně cena někde přes 4000, ale jak říkám, je to taková legenda a ty Zephyry jsou opravdu hodně široce používaný. Takže pokud hledáte botu, která bude na nějaký lehčí treky, na každodenní nošení a potřebujete dobrou oporu a dobrý komfort, Zephyry jsou určitě boty pro vás. Další boty jsou Salvětiky Mid od společnosti Aku Tactical, taky velice dobrý boty, zároveň velice lehký a za mě už trošku tvrdší než ty Zephyry. Máme tady, nechci říkat, že to jsou Bčka nebo něco podobného, ale když do nich vlezete, tak už opravdu cítíte, že jsou maličko tvrdší, maličko tuší, ale co je tady super, tak je zase nízká hmotnost a vysoký komfort. Za to samozřejmě vděčíme dobrý konstrukci a dobrý materiálu. Materiál tady je R8000, což je vlastní materiál společnosti Aku. Je to velice prodyšný materiál. V kombinaci potom s tím Gore-Texem se vůbec nemusíte bát, že by to nějakým způsobem zadržovalo vevnitř vlhkost, protože se budete samozřejmě potit trošku. Tom z toho opravdu je schopný toho hodně odvětrat. Zároveň to má polyuretanový zátěr a pogumovanou špičku i patu, takže je to ochráněný, což se mi líbí, že tady takhle společnost Aku přemýšlela. Nemáme tady tak vysoko daný ty oka, jako například u toho Zephyru, tam ta bota je maličko nižší, nicméně krásně vedený tkaničky uprostřed až po ten jazyk, vlastně všude máme ten materiál R8000, co se týče potom
materiálu, který je vlastně ta podrážka, tak je to samozřejmě Vibram, je to Mega Grip, velice dobře udělaný. Zase pokud budete chtít další představení nahoře v ičku nebo dole v popisku vám nechám video, takže se na něj klidně podívejte. Nicméně za mě zase velice pohodlná bota pro takovýhle chození na jaře, jako teďka nás bude čekat. Další bota je taková maličko kontroverzní, bych řekl až. Jedná se o takovouhle pěknou taktickou kecku od společnosti Altama. Je to OTV Over the Beach, to znamená, že pro operace, které slouží nebo které směřují přes pláž, používali je například SEALs pro takový ty jejich, to řeknu možná blbě, mokrý operace. Jedná se o to, že ta bota díky tomu té podrážce, díky tomu podešvu a díky tomu vnitřku se opravdu hodně hodí pro používání právě v mokru nebo ve vlhku. Tady vepředu máte totiž takový odtokový kanál, kterým vlastně ta voda, která se dostane dovnitř, je schopná se dostat zase ven. Takže pokud čekáte, že se vám ta voda dovnitř dostane, nevadí vám to, určitě. Zároveň pokud je venku opravdu velký mokro, tak tímhle s tím se vám dovnitř dostane vlastně vlhkost, což není úplně to správné, co bychom chtěli, takže na to potřeba myslet, ale jinak velice pohodlná, velice odolná bota. Hlavním materiálem je tady 1000D Cordura, klenek je z ABS plastu a jak je vidět, takhle máme tady i nový camo, takovýhle nový vzor, který se na těch Altamách dělá. Mimochodem se mi moc líbí, kdybych mohl, tak si je koupím, ale mám to zakázaný. Poslední botou z těch stálic, které tady si ukážeme, tak jsou tyhle pěkný taktický pilgrimy zase od společnosti Aku Tactical. Opravdu jejich boty jsou na velice dobrý úrovni, zároveň za poměrně dobrý peníze. Tyhle zase někde lehce přes 4000. Nicméně máme tady opět materiál R8000, který je velice prodyšný. Máme to samozřejmě zkombinovaný s Gore-Texem, protože tady to vlastně ani nijak jinak nejde. Opět šněrování skrz uzavřený oka a máme tady takovou tu pozici, díky který si můžeme vlastně zafixovat přední část a vrchní část toho šněrování. Když pak kouknete dolů, zase tady najdete Vibram, což je super, je opravdu udělaný tak, aby z toho vypadával veškerý bordel, takže jakýkoliv bláto a podobné věci tomu nevadí a líbí se mi spodní obsázka, která vlastně vede komplet kolem celé boty. Díky tomu nám to redukuje počet švů vlastně na jeden z každé strany. Tady a tady. Zbytek je materiál R8000, u toho se nemusíme bát, jelikož je podpořený Gore-Texem, takže nám určitě protejkat nebude. Jinak za mě komfortní bota, ale už se dostáváme do kategorie spíš B, takže něco takového spíš víc pro ten trek, pro ten outdoor, než pro to běžné nošení. Tak, tím jsme opustili segment těch bot, který můžete znát a dále se podíváme na ten segment, který taky znáte z našich videí, možná i z našeho shopu, ale jsou už relativně novější. První z nich jsou boty, které se jmenují Trekking Slope, jsou to cenově dostupné trekovky, které budou, dejme tomu, kategorie nějaký Bčko, AB spíš B. Máme tady spoustu dobrých materiálů, to je zase R8000, který už jsme mohli vidět na těch dvou typech, jelikož je to zase od společnosti Aku Tactical a máme tady i vrchní semiš, která nám to vlastně chrání. Co je na nich super, tak jsou relativně lehký, zároveň jsou, jak říkám, opravdu cenově dostupný, ta jejich cenovka se točí někde kolem 3000, což si myslím, že je super. Pochopitelně tady máme i podporu Gore-Texu, protože pro to jaro je to zkrátka potřeba, nebo pro takový 3sezónní boty je to zkrátka lepší, ale samozřejmě potom záleží, jakým způsobem vy k tomu Gore-Texu přistupujete, to už jsme tady řešili a jednou se podíváme na komplexní video, kde si to vlastně vysvětlíme. Zpátky k věci, vrchní část pěkně měkčená, potom máme příjemný komín, samozřejmě Vibram podešev, to už je tady tak nějak jasný a máme tady udělanou vlastně takovou obsázku z té kůže, chráněnou špičku, patu potom čistou, ale hezky tvarovanou. Líbí se mi, že tyhle boty jsou udělány opravdu pro takovej ten základní trekking nebo takový ty výlety někde po přírodě. Co je na nich super, tak se vyrábí už opravdu velmi dlouho a velmi dlouho jsou v Itálii a postupně i u nás relativně oblíbený, což je super a jsme za to opravdu rádi. Takže Trekking Slope, taková lehčí základní pohorka. Další boty jsou relativně dost specifický. Jedná se o pilgrimy taky, jako jsou vlastně tyhlety. Nicméně, ty mají dovětek TSC. Co to vlastně znamená? To znamená, že jsou taktický. Byly totiž vyvíjený se speciálními jednotkami v Americe a ty si řekli, hele, tady chceme tohle, z toho hodně používáme tohleto a takhle a z toho vlastně vzešly tyhle boty. Co od nich čekat? Zase materiál R8000, máme tady doprovodnou kůži na místech, kde je vlastně důležitý, aby byla, ale nemáme tady Gore-Tex, protože vlastně v tom případě ten Gore-Tex není ani tak úplně potřeba. Ty boty jsou dostatečně odolný, víceméně nám nebudou protýkat, když se o ně budeme dobře starat. Samozřejmě pokud přijde něco hodně silného, nějaký déšť, nebo budete schodit skrz nějaký hluboký sníh a šlápete do nějaký vody, tak se tomu neubráníte. Nicméně pokud hledáte prodyšné boty, které by právě neměly Gore-Tex, tak právě tyhle
Pilgrimy od společnosti Aku Tactical jsou proto jak dělaný. Zároveň, pokud vás zajímají takové ty vychytávky, máme tady stahování pomocí téhle brzdy, takže jenom zatáhnete, pak schováte do jazyka, to se mi líbí, někomu to vyhovuje, někdo to odsuzuje. Zároveň tady máme vlastně zase takovýhle prostřední části, kterýma se to dotahujete tak, jak potřebujete tu přední a tu prostřední část, nebo tu vrchní část. A máme tady zase podrážku od Vibramu, kterou vždycky tady očekávám a za mě to jsou opravdu jedny z nejlepších podrážek. Samozřejmě pokud si ta značka třeba jako Salomon nedělá svoje podrážky, ty potom jsou třeba trošičku jiný, ale většinou ten Vibram funguje nejlíp. Zároveň zvnitřku máme takovouhle část, která je zesílená, tam je taková vložka a to je ideální pro fast rowing, to znamená, když pojedete někde po laně, tak aby se ty boty zevnitř nespálily. Tak, Pilgrim TSC. Další boty jsou Alpha Fury 6 od společnosti Original SWAT. Je to velice lehká bota, krásná, zároveň je opravdu dobře uvnitř udělaná, takže vám bude hezky sedět a má spoustu zajímavých vychytávek. Není to nic, co byste si chtěli vzít například do nějaký silný trekking, je to opravdu udělaná bota tak, aby sloužila například pro Task Force, nějaký zásahové jednotky a tak dál. Bota, která je za mě jasně, určitě do přírody, ale spíš do takové té městské zástavby. Když se na ty boty pak budeme chtít podívat, co se týče konstrukce a říct si nějaký základní vychytávky, líbí se mi například výstuha achilovky, která tady má i takovouhle poutko, abychom si mohli ty boty rychle sundat nebo nasadit. Dále je určitě super výstuha paty, výstuha špičky a co se mi líbí, tak nemají žádnou kovovou součást, takže nebudete pípat v takových těch rámech, což je zase super pro například nějaký profesní využití, ať už v bezpečnostních agenturách nebo například ve vězeňské stráži a tak dál. Poslední boty jsou boty, které jsem tady nejspíš, když jsem je představoval, tak jsem se na nimi asi trošku rozplýval. Jedná se o boty od norské společnosti Alfa a jsou to Walk King APS, což jsou opravdu nádherně zpracované boty. Samozřejmě je to i vyšší cenová kategorie, nemůžeme to vůbec srovnávat s těma SWATama, jelikož se jedná o boty, které dosahují až k 10 000. Máme tady parádní materiál, který se jmenuje Alpha Air, je to materiál, který je velice prodyšný, je to vlastně syntetická kůže a ten materiál vy vůbec nemusíte udržovat, takže žádný impregnování, žádný vehementní drhnutí a krémování a podobné věci, stačí to otřít hadrem a ty boty by zkrátka měly fungovat velice dlouho. Líbí se mi kevlarový prošívání, který tady vlastně máme, líbí se mi systém utahování, který spolíhá na dva brzdní segmenty, jeden máme tady, druhý máme tady, takže se vlastně můžu utáhnout jinak tohle, jinak kotník a jinak vršek, což je za mě super, jenom je potřeba na to myslet a dobře si to nastavit. Máme tady samozřejmě podporu Gore-Texu, protože ten tady být musí, jinak by ta perforace tady byla k ničemu, protože jo, větralo by to, ale samozřejmě kromě toho, že by to větralo, tak by do toho tekla i voda. No a co se týče podrážky, tak podrážka je právě Vibram, ale v kooperaci s Nokianem, takže za mě naprostá paráda, že tady tyhle dvě společnosti, které obě dvě dělají do gumy, se spojily a udělali takovouhle podrážku. Ale to bych se tady už nad tím moc rozplýval, pojďme se to tady shrnout. Ukázali jsme si tady 4 boty, které vlastně už známe, jsou dlouhodobě dostání na našem shopu a 4 takovýhle pěkný novinky, které vlastně jsme představili během minulého roku a zároveň i tohle z toho roku. Co si z toho odníst? Pokud hledáte boty, které budete nosit na běžný nošení, potřebujete něco opravdu hodně pohodlného a nechcete se o ně moc starat, ale chcete, aby vydrželi, určitě Zephyry, to jsou zkrátka parádní boty, sám to můžu potvrdit, nosím je necelý 3 roky, 2,5 roku, něco takového, žádný problém, opravdu super, zároveň proto můžete použít klidně i ty salvetiky od společnosti Aku, pokud hledáte něco už trošičku pevnějšího na nějaký normální nošení, třeba do přírody, nějaký trošku silnější treky, těžší treky, který počítáte s těžkým batohem na více dní, určitě Walk Kingy od společnosti Alfa nebo Pilgrimy od společnosti Aku, to už nechám potom na vás, jak si vlastně vyhodnotíte ty plusy a mínusy. No a zbytek je taková už relativně běžná obuv, u těch Altomách jsme si řekli, může do nich týct, nicméně velice pohodlný a pěkný boty, například někam na střelnici nebo na běžné nošení úplně super, trekking sloupy, takový základní trekovky, které jsou cenově dostupné, ale nabídnou super službu a samozřejmě potom i pro nějaký zásahové složky, něco podobného, nebo když prostě chcete pěkný černý kotníkový boty, které budou pevně držet na vaší noze a jen tak vás nesklamou, tak to jsou Alpha Fury 6, těch 6 znamená 6 palců výšky od společnosti Original SWAT. Tak přátelé, to bylo dlouhý video, doufám, že jsem vás už nezačal během toho nudit, nicméně tady takhle máte pěkně, všechny odkazy jsou dole v popisku, nějaký videa nahoře fíčku a já se na vás budu těšit někdy příště u dalšího videa. Mějte se krásně, ahoj.